Tady jsme došli k prvnímu zastavení naší stezky Siluet. Je to tabule se třemi siluety ptáků. Všichni ty ptáci a samozřejmě i na ostatních tabulích jsou ptáci žijící tady u nás v České republice, potažmo tady u nás v lesích. A vy, když přijdete, tak samozřejmě podle siluety můžete hádat, co je to za ptáčka. Menší děti si to nepřečtou, větší si to mohou přečíst, ale to pořád ještě neznamená, že to poznají. Po odklopení uvidí to zvíře v barvách, takže už v podstatě vidí, jak vypadá. A pokud máte aplikaci, tak si můžete načíst QR kód, který vám dá doplňující informace o tom zvířeti, kde žije, jak žije, čím se živí a tak dále. A jsou tam i zvuky těch ptáků. I když třeba teďka stojíme a zaposloucháme se, tak všude slyšíme, že ti ptáci tady zpívají, ale vidět je někdy je těžké a když už je vidíte, tak je to většinou nějaký obrys, ať už na nebi nebo na stromě. Právě proto jsme zvolili ty siluety. A když půjdete po té trase dál, tak i podél té stezky jsme ukryli nějaká zvířátka, ať už ptáčky nebo savce, a ty můžete hledat při té cestě.